on the game a dneska si natočíme mini rozvenou Bed Wars. IP budete mít v popisku. Za chvilku už nám začala hra. Hraju na livebotu, který je docela jak to říct, hraje na něm docela hodně hráčů, je docela, nevím jak to jakoby říct, prostě na něm hraje docela často hráči a prostě IP budete mít v popisku. A teď se vrhneme do hry. Tady za 20 goldů, teda breaku, nebo jak to jmenuje, prostě za tohle, to jsou breaky, tak si můžete koupit takovou tyčku, která má knockback, což se tady docela hodí. Tady knockback stick, což je knockback tyčko. Teď armor, jsem v červeném týmu. Co ještě? Takové no to už nemám. Teď už mám. Co? Je chybí jeden brick, dobrý. Co? Jo, ne, to nechce. Tady korumpáč. A nějaký bloky si nakup. Dobrý. Teď si uspořádám. Ale tady Bed Warsy se jako i bugujou, vidíte? Ještě boty. Hraju to. Mám verzi 1.1.0 na verzi. A funguje to tady. Takže dobrý. Má docela málo bloků. Tak, tamhle vidím, že jsou goldy, za který se dají koupit docela dobrý věci. Třeba diamantový meč, myslím. Ne. Lego. Tak to bude docela dost bloků. Tak, asi si vezmu stack. Tak a mám stack. Někdo tady to zastavuje. Já bych tam už mohl rovnou skočit. Tady se tak knockback styčka docela hodí, protože jste na ostrůvka. No, moje góly. Kam jdete? Dobr. Jo. Schodil jsem ho.
jako teď. Hlavně nespadnu. Nepadej. Dobrý. Jo, přesně za 4. Takže meč, styk, krumpáč. To nemá nějak extra moc dobře zastavenou postel. Radši chtělo by tady nějaký lepší bod. Tak. Zastavíme postel těma endstonem. Tady endstone. Zatím nenatáčím nějak moc dlouho. Zatím jenom 6 minut natáčím, což je docela dobrý čas. Teďka do komentáře můžete napsat to nějakou minihru, kterou bych mohl zahrát si třeba na Livebotu nebo na Mineplexu nebo prostě někde. Já se tady říkat seženu, pokud potom bych to možná mohl natočit. A co tady máme? To je za goldy. Mám 5. Chybějí mi 2 goldy, teda irony. What? Tak ještě jeden. Yes. Kde jsou všichni? No tak, spanuj se. Spanuj. Tak. To. Počkej, když mě se to dekombaguje. Vidíte, mám 2x třeba diamantový chestplate. Já jsem tím červený. Nemáme zničenou postel. Což je dobrý. Protože já jsem se splet s oranžovým, protože měl oranž. Co? 40. My jsme vyhráli? Jo? Nebo co? To bylo docela krátký, ale to bychom asi nestihli další. Nebo 9 minut 1. Já můžu maximálně natočit 15 minut, takže bychom to asi nestihli do těch 5 minut. Takže já se tady to ukončím. Tak.
Doufám, že se vám tohle video líbilo. Teďka můžete dát like, nebo dislike, anebo třeba i odběr. A tak já se s váma loučím, tak